Jak jistě víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan generál Hynek Blaško, europoslanec za SPD. Tak slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak zaplať pánbu. Konečně se povedlo. Tak zaplať pánbu, povedlo se. Takže dobře, já si vás tady takhle dám do toho. Takže, víte, pane generále, já vám přeju opět. Tak slyšíme se. Ano, slyšíme se. Tak zaplať pánbu. Konečně se povedlo. Tak teďka tam slyším, teď tam slyším něco. If you are able to hear your own voice, no, then you have configured Skype correctly. Co to je? If you hear this message, but not... Počkejte. No, už je to dobrý. Tak, už je to snad lepší. Už jsem to vyhodil. No, výborně. Tak to je, to jsem rád. Takže, ještě jednou dobrý večer. Vážení. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak, v první řadě bych chtěl říct jednu věc. Máme v podstatě rok jste v Evropském parlamentu. Jak byste zhodnotil ten rok té práce v tom Evropském parlamentu? Já si myslím, že kromě jednoho zakopnutí, které jsem učinil, spoléhaje na to, že prostě dotyčný člověk je vzdělán v oboru a že je to zkušený politik, tak jsem naběh s tím Molotov-Ribbentrop, to přepisování dějin, což mě teda asi nepřestane pálit celou dobu, dokud tím europoslancem budu. Jinak si myslím, že se svými asistenty, že při těch hlasováních a vystoupeních, že jsme odvedli tu práci, která byla od nás očekávána. Takže já si myslím, že jsme byli celkem úspěšní. Tak to je po prvním roce působení. Víme o tom, že váš kolega Ivan David je v zemědělském výboru, ale za celou tu dobu, za ten rok, já jsem se nedozvěděl a nikde ani nedočetl, jakým jste výboru vy? Jste v nějakém výboru nebo v pracujete? No, jsem výboru v tom IMCO, to je pro ty potraviny, je to pro vnitřní obchod a potraviny a kdesi cosi, ale a pak jsem v tom výboru pro obranu, tam jsem jenom jako člen, nejsem členem, ale prostě zúčastněným. Členem jsem jenom v tom výboru, v tom IMKU. No, tam se snažím prostě ve spolupráci s tou naší koordinátorkou, která je to francouzská, která vlastně je za ID, neboli za tu identita a demokracie frakci, tak spolu úzce spolupracujeme. Samozřejmě, že to je tak, jako ze vším, každý náš návrh je předem odsouzený k zániku. No, prostě oni to mají nalinkovaný a oni si jedou podle svýho, všichni tam, ty socialisti a celá ta banda. Pane generále, já to slyším poprvé za celý rok a celý rok jsme byli neustále ve spojení, vystupoval jste tady a za celý rok já jsem nevěděl, že jste vůbec v nějakém výboru, protože se to nikde neprezentoval. Já se vás tedy zeptám, jestli že jste v tom výboru INKO o těch potravinách, jestli pak jste se tam aspoň snažil protlačit, aby nebylo Evropskou unii povolováno provozování dvojích potravin. Ty dobré pro západní Evropu a ten šmejd pro Čechy a východní Evropu. Nepokoušel jste se tam aspoň prosadit, aspoň se to navrhnout? Můžu vám říct, že pro ně tato záležitost, tak jak bylo zveřejněno, v podstatě tak, jak tam se činila Jourová, tak v podstatě to, co přijali, tak pro naše občany znamená, že vlastně jakoby to tu dvojí kvalitu potravin zlegalizovali. Jo?
Takže ač se mluvilo tak nebo jinak, prostě bylo to přijato, že v podstatě, tak jak se to tady i zveřejnilo, že ta dvojí kvalita potravin je v pořádku. Ve své podstatě. Ne jako úplně, ale ve své podstatě, že to je v pořádku. Já vím, to je stanovisko Evropské unie, ale jak jste hodnotili, vy jak jste hodnotil v tom výboru osobně tohleto svinstvo Evropské unie, že my máme horší žaludky než Západ, protestoval jste nebo dal jste tam něco? No, za celý ten rok v podstatě, co se týká tý potravin jako takových, co jsem byl přítomen na těch výborech, tak tato otázka se tam už neprobírala, protože oni to považují, to, co se tady zveřejnilo, s tím, že je to v pořádku a že tak to prostě bude dál. Já vím, to už jste říkal, já jsem se právě ptal, jestliže jste vy osobně s tím nesouhlasil a dal jste tam jako nesouhlasné stanovisko do fóra v tom výboru, aby viděli... Když se toto projednávalo, tak samozřejmě, že to stanovisko bych dal, ale ono se to neprojednávalo. To nevadí, to se tam může přeci dát písemně i stanovisko. No to samozřejmě, to je pravda, ale to jsem prostě neudělal, protože, dívejte se, poslal jsem několik dopisů, ani na jeden jsem nedostal odpověď, protože jsem z ID frakce. Jo? Tak je v určitém slova smyslu, prostě najednou zjistíte, že ať děláte, co děláte, tak je to všechno naprosto, jako kdybyste vzal ten papír, napíšete, že jo, pošlete ho tam a nikdo se neobtěžuje vám odpovědět. A nebo jako se stalo s těma, čekajte, teď mi to vypadlo, že s těma zbraněma, jo, když jsem poslal dotaz na komisi, tak mi bylo odpověděno, že prostě to rozhod Evropský soudní dvůr a bylo všechno vymazáno. Jo? Tak jako co si z toho mám vybrat? Jejich názor prostě nedají, oni jenom papouškujou rozhodnutí soudního dvora. A tady je to úplně to stejný. Jo? Takže prostě to je marnost nad marnost, to je jak Don Kichot s větrnými mlýny, jo. Ale vy byste to přece měl, pane generále, tohle to všechno zveřejňovat. Vy mě tlačíte někam, kde nechci být. Ale já vás netlačím, já se ptám. Tlačíte, ne, já to řeknu otevřeně, já jsem to stanovisko nedal, protože je to naprosto zbytečné, protože jsem sám samojediný. Všichni, kteří jsou tam z těch ostatních našich těch, tak ty to vůbec nezajímá. Jako sám jediný člověk nezmůžete vůbec nic proti ním. Dobře, já jsem hovořil o něčem jiným, pane generále. Teď poslouchejte pozorně, prosím. Proč jste tyto informace, které tady zaznívají poprvé za celý rok, nezveřejňoval v Česku třeba na Facebooku nebo na vašich stránkách, nedával to do povědomí, abych si naši čeští obyvatele uvědomili, jaká se tady s námi hraje špinavá hra ze strany Evropské unie. Když to ti lidé nevědí, žijí v tom, co jim nakecá s mainstream, a pak potom se stává to, že klesá počet procento lidí, kteří by chtěli vystoupit z Evropské unie, a přitom ta Evropská unie je horší a horší. Tak to byla moje otázka, proč se to nezveřejňovalo? Pane Kapal, já jsem to nezveřejnil, ani jsem o tom nemluvil, ani jsem o tom nepsal, z důvodu, který už jsem právě před chvíli uvedl. Protože je to naprosto, jako když házíte hrách na stěnu. Prostě ta stěna stojí, hrách padá na zem, hotovo. Zbytečný. Jistě, ale pro... Jako oni všichni lidi vědí. Všichni lidi moc dobře vědí. A z toho, co jsem je informoval o tom hlasování a tak dále,
že jak to tam probíhá. Jo? Prostě katastrofa. Hotovo. Ale to je přesně ono, co by tady měli všichni lidi v republice vědět. Protože je stále, ti mladí dorůstají, neznají tyhle ty podrobnosti, které znáte vy, kteří tam jste. A tohle to se mělo prezentovat, přece podle mého názoru by se to mělo prezentovat co nejširší míře tady u nás v České republice, aby i ti lidé, kteří ještě v Evropské unii věří a jsou zblblí, aby prohlídli. A jestliže se to nepíše, Kapal, tak to nevědí ty lidi. Co jsou zblblí a věří Evropské unii, tak ti nikdy nepřistoupí na to, že je to jinak. Jo? Prostě to tak je a mnohokrát už jsem se o tom přesvědčil, že prostě oni budou mlet tu svoji mantru, že ta Evropská unie je prostě skvělý organismus, prostě všechno nám dává, my prostě jenom tady tijeme z Evropské unie a vůbec si navíc nejsou ani schopni uvědomit, že to, co jim Evropská unie dává, tak jim jenom vrací jejich daně. Evropská unie není žádný stát. Evropská unie nevybírá žádný daně, ta vybírá jenom příspěvky od států. A ty to nějakým způsobem záhadným rozděluje. Jo, to je známá věc, tohle to, co jste teď řekl. Ale o tom způsobu, jak to tam probíhá v těch výborech, jak to tam, o tom se má informovat český občan, protože není pravdou, pane generále, že ti, kteří jsou přesvědčeni o dobroti a o skvělosti Evropské unie, že se přesvědčí, ano, takové procento lidí tady jsou, ty jsou v těch demoblokách a v těchto těch různých stranách. Ale nechte mě laskavě, pane generále, domluvit, prosím vás. Nebudeme si skákat do řeči. Já vás nechávám mluvit, tak mě laskavě nechte mluvit taky. Děkuju. No, já se ptám, protože mě to zajímá. Je to tady, máme tady rok, pane generále, tak se ptám. Takže... No, pane Kapal, já vám to řeknu takhle. Když už jste mě zatlačil takhle do kouta, tak vám říkám, že tam nedělám nic. Co bych tam dělal? Pane generále, já jsem se chtěl bavit... Jestli takovýmhle způsobem do mě tady budete šít, tak já vám na rovinu říkám, že tam nic nedělám. Co bych tam taky dělal? Dobře, pane generále, tak já se ptám na jinou věc. Tady mám před sebou záznam. Je to, teď vám to přečtu, je to senátní zpravodaj Trikolora Ústecký kraj. Mám tady vedle taky fotku, placenou inzerci Trikolory, kde je Václav Klaus mladší vyfocen, kandidát do Senátu za Ústecký kraj, pan Zdeněk Pešek, inženýr Zdeněk Pešek, a jste tam vy. A v Ústeckém Trikoloře jste napsal toto, nebo řekl a oni tady zveřejnili. Podporuji kandidaturu Zdeňka Peška do Senátu, protože jsem přesvědčen, že člověk jeho morálních a profesních kvalit tam patří. Zcela nepochybně bude svojí prací ve prospěch občanů republiky přispívat ke zlepšení obrazu této instituce v očích veřejnosti. Jeho zvolením se začne měnit poměr sil v prospěch normálních politiků, který není lhostejný osud České republiky a jejich občanů. Tak to jste tam uvedl na té Trikoloře. A já se ptám, pane generále, proč jste nepodpořil jako člen SPD a jako europoslanec zvolený za SPD a hlasy členů a příznivců SPD, proč jste podpořil kandidáta Trikolory a nepodpořil jste kandidáta SPD v tom samém okrsku, pana inženýra Ješka? Protože tohle je logická otázka, která napadne každého. Jistě, já jsem to tady vysvětlil v tom článku v Parlamentních listech, který jste citoval. A podotýkám k tomu, akorát to si tam všichni můžou přečíst. Podotýkám k tomu, že zaprvé původně SPD neměla v tomto okrsku kandidovat. Za druhé, pan inženýr Ježek nebyl ani, neměl v těle takovou slušnost, aby zvedl telefon
a osobně mi zavolal a mohli jsme toto prodebatovat. Nic takového se nestalo, ba naopak, ještě volal mý asistence a začal tam nějakými způsoby prostě takovými, které mě jsou proti srsti, tak ať se potom nediví. Za další, já jako člen SPD jsem pro tuto stranu naprosto neviditelný, protože tak, jak vy jste mě tady drtil za ten rok, že nic nedělám, tak to jste řekl, já jsem se ptal. Za celou dobu, jestli to za celou dobu, za celý ten rok jsem nebyl nikde, jako kdybych neexistoval pro SPD. Takže co chcete po mně? Není to žádnej můj revanš, abych se vymezoval určitý. Já dresy měnit nebudu. Jestli se rozhodnou, že mě vyhodějí, tak ať mě vyhodějí. Je to jejich problém, ne můj. Ale já vám říkám, že tak, jak se chovají vůči mně, to je teda skutečně do nebe svolající. Jak? Mají dva europoslance, jeden je protěžován a druhý jako kdyby neexistoval. Já nechápu, pane. Další můj ten je ten, že nechtěli mě, abych v podstatě šel do těch eurovoleb. Jedinej, kdo je po těch senátních volbách, který jsem prohrál, a když jsem viděl, co se děje, že tam lidi prostě nadšením volej Hermana, tak jsem si řekl, když to skončilo, dost, už kašlu na všechno a nebudu se do politiky prostě míchat. Nebejt pana Kohoutka, pana poslance Kohoutka, který za mnou přišel a řekl mi, hele, měl bys uvážit a tak dále a tak podobně. Jednali jsme spolu víc jak měsíc, jo, než jsem mu teda řekl, no dobře, už to přebrnělo, tak já do toho půjdu. Jo. Takže SPD byla proti tomu, abych kandidoval. Proto mě taky strčili na 8. místo. Proto taky v novinách bylo prvních 7 kandidátů s fotkama a od 8. místa nikdo. Jo? Takže co chtějí? A dneska budou říkat, že já jsem zrádce? No to si teda dovolujou celkem docela dost vůči mě. Pane generále, můžu se vás na něco zeptat? Víte, kolik stála kampaň do evropských voleb SPD? Je to údaj, který je dohledatelný na veřejně dostupných zdrojích. Pane Kapal, já jsem dostal jako z Pardubického kraje na tuto kampaň 300 tisíc. Tři slovy. 300 tisíc. Ne žádný miliony. 300 tisíc. Já jsem se neptal, pane generále, na to, kolik jste dostal vy. Já jsem se ptal na jinou otázku. Jestli víte, kolik stála kampaň do eurovoleb, kterou platilo SPD a z které jste vzešel jako vítěz za SPD a byl jste zvolen do Evropského parlamentu. To byla moje otázka. Jestli víte, kolik stály volby. Pane Kapal, těmito informacemi nedisponuji. Tak já vám to řeknu, pane generále. Celá kampaň do evropských voleb SPD, a to je veřejně dohledatelná částka, stála 32 miliony korun. To znamená, že cena jednoho evropského mandátu za SPD je 16 milionů korun. Takže to je jenom pro vaši informaci. Já nevím, kolik jste dal vy. Ta informace byla pro SPD, protože se volilo právě kvůli programu, kvůli SPD. Takže takhle, zeptám se ještě tady u toho pana Peška. Pane generále, já vám řeknu osobní zkušenost. Když byly volby do Senátu v mém volebním okrsku, tak tam kandidoval i můj 40-letý kamarád, velmi dobrý kamarád a přítel Standa Huml. Kandidoval za ČSSD. A pak tam kandidoval Jiří Kobza, kterého jsem v té době vůbec neznal. Ale znal jsem programy ČSSD, znal jsem to, co dělal Sobotka a znal jsem to, co dělal začínající SPD a co dělal Jiří Kobza. Aniž bych ho znal, tak jsem nevolil kamaráda, ale volil jsem Jiřího Kobzu, protože jsem se stotožnil s jeho programem.
Zeptám se vás jinak. Vy jste napsal, že jste znal pana Peška jako čestného člověka, který tam je. Zeptám se vás jinak, pane generále, jestli dovolíte. Četl jste program Trikolory? To znamená to, co tento člověk, pan inženýr Zdeněk Pešek, bude prosazovat v Senátu? No, co bude? Co je špatně? Zásadní rozdíly. Pane generále, Václav Klaus několikrát prohlásil, já jsem si ten jejich program přečetl. Zásadně je proti tomu, aby byla přímá volba prezidenta. Pokud by se v sněmovně hlasovalo o vrácení přímé volby prezidenta do rukou sněmovny a padla senátu, zvedl by proto ruku. Václav Klaus je zásadně proti stanovení minimální mzdy, protože to musí vyřešit neviditelná trhu. Václav Klaus ve svém programu uvedl, že díky Spojeným státům a díky NATO v Evropě již 75 let nebyla válka a proto se musí podporovat naše členství v NATO a rozšiřovat naše spolupráce. Pan Václav Klaus zřejmě trpí amnézií, protože si nepamatuje v 90. letech válku v Jugoslávii, kterou dělalo NATO, a nepamatuje si všechny války. Tohle všechno mají v programu a mnohem víc. Mají tam dále naprosto asociální volební program. Má Trikolóra. Není tam jediná zmínka o tom, že by se měly zvyšovat důchody. Není tam jediná zmínka o tom, že by se mělo přehodnotit postavení invalidních důchodců. Já vás přeruším. Mě Trikolóra vůbec nezajímá. Já jsem členem SPD a oni mají svůj program a my máme svůj program. Já jsem si dovolil na základě vědomosti o tom, že tam SPD kandidovat nebude, tak jsem si řekl, že asi bych mohl třeba toho svýho člověka prostě podpořit. To je jedna věc. Druhá věc je, že já samozřejmě tyhle ty věci jsem s ním probíral a on mi říkal, že prostě spousta těch věcí, která se uvádí, je nějakým způsobem prostě zmanipulovaná. Dobře, no a co? Jako, já jsem se tak rozhodl, já nejsem žádnej vrah, nejsem nic, žádnej zrádce, já jsem si jenom dovolil podpořit osobnost. Mě Trikolóra jako taková nezajímá. A jestli, a další věc je ta, podívejte se na to, jak tady s náma mlátí Milion chvilek, jak tady s náma mlátí Demoblok a tak dále a tak podobně. Myslel jsem si, že v tomto případě bychom mohli najít styčné body, kde bychom byli ochotni jednat a některé tyhle ty záležitosti, o kterých jste mluvil, že by se nějakým způsobem dali modifikovat tak, aby jsme na té vlně prostě šli a nerozdělovali se. Jenže takhle jsme každý sám, jeden říká, ty seš takovej, druhý říká, ty seš makovej, a prostě není tady jedinýho člověka, který by se postavil a řekl, vážení, tak dost. Postavíme prostě vlastenecký síly proti tady tomuhle tomu, co se tady dneska děje. A vy mě tady tlučete nějakýma věcma, teď hlavním cílem nás obou by mělo být, že tady bude v té republice dobře. A nechceme tady žádný migranty, nechceme tady žádný další věci. Ano, možná jsem udělal, nebo nebyl jsem dostatečně agresivní s těma potravinama, ale dobře, chybami se člověk učí. Já začínám v politice, já tam nejsem 300 let, jako někteří, jo, takže každý máme právo na to dělat chyby, ale aby se mi to takovýmhle způsobem dávalo prostě na to, tak to teda pozor, to jako... Pane generále, já jsem zvyklý říkat to, co si myslím.
A nějaký, tak... ale pozor, to na mě neplatí. Čím víc se mě vyhrožuje, tím víc jsem tvrdší. Pane generále, pane já Gabal, vám řeknu já jednu věc. Já jsem, no právě proto bych vám to ani neradil, protože já na vás mluvím slušně. Vy jste tam řekl, že vám pan Pešek řekl, že to je zmanipulované. Já jsem citoval, prosím, z oficiálního volebního programu Trikolory. Oficiálního volebního programu. To znamená, že tam nic zmanipulovaného nemůže. Pane Kapal, vzhledem k našim předcházejícím a tak dále, co vlastně po mně tímhletím chcete? Já vám to řeknu na rovinu, pane generále. Já jsem vás prosazoval do Europarlamentu tak, jak jsem mohl, právě proto, že jsem říkal, že voják, vlastenec a chlap vašeho ražení nezradí. Ale dát placenou inzerci straně, jejíž předseda Václav Klaus mladší, evidentně a opakovaně nadává a uráží a dehonestuje SPD, protože se snaží přetáhnout její voliče, pane generále, nezlobte se na mě. To považuji já osobně za zradu. Já bych to nikdy neudělal. A vy jste voják. A víte, co se za války dělalo se zrádci? Střídali se bez soudu. Pane Kapál, jestli mě chcete zastřelit... Já ne, já vám jenom upozorňuji na to, jak to vidím já. Já jsem svoje důvody řekl, jestli je nechcete chápat a nechtějí chápat lidi, tak to není můj problém. Já jsem se rozhodl, jak jsem se rozhodl. Vy jste dokážete rozhodnout taky sám a za svým rozhodnutím si stojíte. Já si stojím za svým, že jsem Trikolóru nevolil, nepodporoval, že jsem podporoval pana Peška jako osobnost. A víc mě nezajímá. A druhá věc, která mě k tomu vedla, že je potřeba, aby jsme se konečně zbudili a začali a postavili se tomu milionu chvilek a tomu demobloku, který tady chtějí zavíst daleko horší věci, než celý ten vámi zmiňovaný pan Klaus a další. Pane generále, víte o tom, jak je naplánovaný příští volby, že pan, ta Trikolora, říkám pan Klaus, který má ambice, ale Trikolora, že je už předem určená k původě, k koaličnímu partneru ANO, pokud uspěje ve volbách. A tím, že vy tam nechápete ten paradox, SPD prosazuje přímou demokracii, odvolatelnost politiků, všechno to, o čem já tady bojuju už od 93. roku. A vy podpoříte člověka, který je ředitel školy, to je ten pan inženýřek taky mezi náma, tak který stojí na opačné frontě, než stojí SPD. Protože to zásadní, pane generále, vy jste nepochopil, že to zásadní, ten rozdíl mezi Trikolorou a SPD je, že Trikolora zásadně nechce přijmout demokracii, že chce to, co tady bylo v ODS na začátku 90. let, že celá Trikolora je jenom restart ODS pod velitelstvím syna a tatíčka Klausových. Vždyť podpořit, aspoň tak to vidím já, nezlobte se na mě, já to říkám tak, jak to cítím, podpořit kandidáta Trikolory, tak to je podpoření nevlastence. Vy jste podpořil lidi, kteří nejsou vlastenci. To je ten rozdíl. A my jsme přeci vlastenci. Proto se mě to osobně dotklo, protože já jsem vám tolik věřil. No jistě, no tak. Bohužel, pane Kapál, jako a všichni, kteří mě nadáváte a kteří máte se mnou takový problém najednou, tak vám říkám, já jsem nikdy nikoho nezradil a zrazovat nebudu. Ale to, co se děje dneska v SPD, mimo jiné vám taky říkám, že SPD, jak se ke mně chová, že dneska je 5. výročí
Že jo? Ano. Myslíte si, že jsem dostal pozvánku s předstihem? Ani náhodou. A to bylo ještě v době, kdy o tom, co se uděje, neměli nikdo z nich ani páru. Takže jako co chcete po mně? Abych souhlasil s něčím, co mě naprosto ignoruje? Abych byl někde, kde mě nechtějí? Ale to není pravda přeci. Ale je to pravda, pane Kapal. Já se o tom dnes a denně přesvědčuju. Pane generále... Promluvte si, kdybyste, pane Kapal, promiňte, znova, já jsem asi pravděpodobně dneska moc neslušnej, ale protože mě to žere a jsem steklej, co jako se na mě nahrnulo. Ale kdybyste si promluvil s některýma lidma, kteří jsou tam dole, tak byste s hrůzou by se vám zježili vlasy na hlavě. Hrůzou by se vám zježili. A že celý tenhle ten projekt stojí a přestal byste mě takovýmhle způsobem tady to. To, pane generále, pane Kapal, víte, ono je potřeba a říkám to každému, aby dřív, než vynesu soud a než toho člověka odsoudím trestu smrti, tak bych si měl taky zjistit něco kolem toho. A kdybyste to udělal, tak byste pravděpodobně nestačil zírat, pane Kapal. Pane generále, já se stýkám s lidmi ze spoda, jak říkáte vy, možná častěji než vy. Takže já znám ty problémy a taky je kritizuju. Na druhou stranu, já se zeptám, proč vy ještě jste členem SPD? Proč nevystoupíte z SPD? Protože už v posledních dvou pořadech jste na ně zaútočil. Je to v archivu, všichni si to můžou najít. Já vám to zopakuju. Za prvé, když se vás někdo zeptal, koho byste doporučoval volit v příštích volbách, tak vy jste řekl vlasteneckou stranu a já jsem dodal, no tam je tak je ve sněmovně a volitelná je jenom SPD a vy jste řekl, tak já neříkám ani tak, ani tak. Já říkám vlasteneckou stranu, to jste nepodpořil SPD. A potom v dalším pořadu jste dokonce řekl, že SPD zblbla důchodce Baldu a že tam potom dělal ten důchodce ty voloviny. To jste taky řekl. Já jsem vás zase musel opravovat, protože se mi to dotýkalo. Pane generále, otázka je jasná. Nemáte rád SPD, máte dojem, že aspoň takhle to země celou tu dobu připadá. Já nejsem členem SPD, natož nějakého vedení. Já podporuji nejenom SPD pro jeho program, ale i další strany, které mají podobný vlastenecký program. Ale jestliže jste tak nespokojen v SPD, co vám brání z SPD vystoupit a přihlásit se tam, kam vás srdce táhne? Pane Kapal, já vám řeknu jednu věc. Nebyl jsem od 80. let nikde v žádný partaji. Nebejt pana poslance Kohoutka, tak jsem nebyl ani v této partaji. To za prvé. Za druhé, já jsem tam dobrovolně vstoupil a jestli jsem spáchal takový zločin těžký, který nemůžete strávit ani vy, ani další prostě lidi, tak zařiďte, ať mě strana vyloučí. Ale proč by vás oni vylučovali? Oni ona do vás dali takových peněz a čekají. Pane Kapal, nedali, co dali do mě? Za mě vytiskli nějaký noviny, které byly kritizované a lidi, kteří mě podporovali, kteří ty noviny roznášeli, jo, těm nikdo nedal ani orla. A 16 milionů, že by za mě zaplatili, no, hergotou jsem jim to tisíckrát vrátil. Kompletní volební kampaň do evropských voleb. Je to veřejně dohledatelný, není to nic těžkého to najít, stála SPD 32 milionů korun. Dva mandáty, to je prostá matematika základní školy. Je to 16 milionů. Dobře, vy jste se dneska rozhodl, že mě prostě dobijete úplně do mrtva. Já vás nechci dobývat. Já se nedám, já jsem voják, bejvalej, ale já se nedám. Já jsem dneska v koutě a jestli z toho kouta vylezu,
tak bude to zajímavé. To máte na mysli jako na mě? Bude to zajímavé. Ne, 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 na vás. Pane generále, vy jste slušný člověk, já s vámi taky jako člověkem nemám problém. Mě jenom zajímá důvod, proč jste šel proti partaji, která vás dostala do vysoké politiky. Ale já jsem, pane Kapal, co jste říkal ty dvě, teď to není pravda, že bych jim podrážel nohy tím svým. To jste si tam vydumal a chtěl jste to, tak jste to použil proti mně. Ale teď to ale není pravda. Umíte v tom chodit, vy jste jaksi zběhlej v tom. Pane generále, já se vám to... Že mě tím položíte na záda. Ale já vás nechci položit, já vám jenom říkám jenom fakta. To nejsou žádný fakta. To, co jste tam uvedl, ty dvě věci, prosím vás, no, nezlobte se který na mě, věci? Pane, Které dvě věci? Jsme asi každý na jiný vlně. Který věci, pane generále? Já jsem tam uvedl... Že jsem nepodpořil SPD, že jsem mluvil o nějaký ty, že ani tak. No a co? Já na to mám právo. Ale já vám... Nemůže nutit... Já vás, pane generále, nepleťte si pojmy. Já vás přece nenutím, já jsem připomínal, co jste řekl. A to se přece může. Ale z toho přeci nemůže nikdo nic vydedukovat. A navíc jsou to ty dvě věci, jsou vytržený z kontextu. Tak jak se to dělá, když někoho chci dehonestovat a pěkně mu zavařit, tak si na něj vytáhnu z nějakého textu jednu větu a na tom ho budu kroutit, až zdechne. Ale tohleto já nemám ve zvyku. Kdybych toto letěl chtěl dělat, tak už bychom si spolu nebavili. Ale neudělal. Tohle... Udělat, tak se to neudělal. Pane generále, mně se to tenkrát dotklo, jak v tom předešlým, že jste byl proti SPD. Ale neřekl jste ani půl slova. Ale řekl jsem půl slova a řekl jsem při prvním i při druhým tom vystoupení jsem to komentoval a oponoval jsem. Poslechněte si, pane generále, záznam. Tam to je. Navíc já jsem tady jenom přečetl vaše vyjádření tím, že jste podpořil kandidáta Trikolory. A ještě k tomu, že tam neměla kandidovat SPD. Na každých senátních, parlamentních, ale i komunálních a krajských volbách jsou dostatečně dlouhé termíny, kdy se musí kandidát přihlásit. Minimálně 2-3 měsíce, já ten jsem přesně nevím, ale vím, že to je dlouho, protože teď 27. července, nebo ještě díl, 27. července je poslední datum, kdy mohou být podány kandidátky do krajských voleb, které se budou konat někdy v říjnu. To znamená, pane generále, prosím, prosím, neskákejte mi do řeči, já si říct jenom jednu věc, že SPD se nemohlo rozhodnout den ze dne, že tam postaví kandidáta. Ten kandidát tam musel, pane generále, být minimálně 3 měsíce. A to, že vás neoslovili, co vám bránilo, když jste chtěl podpořit, co vám bránilo zavolat na své vlastní... Moment, já nejsem, pane Kapál, já jsem ničí podporu nepotřeboval v tomto případě, o kterém mluvíte. Já jsem podporu nepotřeboval. Jestli ten dotyčný člověk chtěl moji podporu, proč mi teda nezavolal? Proč to se mnou neřešil osobně? Kdybych byl bejval, neviděl na tom Facebooku toho Peška, že se do toho snaží jako prostě kandidovat. A o Ješkovi jsem tam neviděl nikde ani půl slova. Nikde nic o něm nebylo zveřejněný. Takže jsem se rozhodl, že budu podporovat Peška jako osobnost. A nepleťte do toho furtu pitomou Trikoloru. Ale on je přece kandidát Trikolory. Dobře, podívejme se. Bude zvolený, tak se na něj podívejme. A já vám říkám, já jsem s ním dneska telefonoval a říkal jsem mu, ty Zdeňku, jestli mě dostaneš do toho, že jsem skutečně zavola, tak teda to by byl mezi náma absolutní konec. Jo? A toto, já si myslím, že mezi normálníma lidma, že se to takhle dá odehrát. Pane generále,
Já jsem přesvědčený o jedné věci, protože Václav Klaus mladší je vyškolen od svého otce z doby ODS a já vím, protože tam jsem měl spoustu známých v ODS, že tam vládne tuhá a tvrdá stranická disciplína. Pokud by se někdo zpronevěřil těm stranickým normám a tomu, co musí říkat, tak by se ze zlou potázal. Vy se opravdu myslíte, že až se v Senátu, jestli se tam pan Pešek dostane, já doufám, že nedostane, protože by to byl další člověk, který by šel proti především pracujícím lidem. Protože Trikolora, stejně jako ODS, pohrdají pracujícími lidmi. Oni jsou pro ty podnikatele, oni jsou pro ty bohaté lidi. Těm se snaží pomáhat, ale pohrdají pracujícími lidmi. Jak to pan Klaus Vlačí říkal, vy si myslíte, že ten člověk bude úplně jinak, že bude sociálně zaměřený, tak jako je třeba SPD, pane generále? Podívejte se, pane Kapál, jaká je dneska situace. Volej, který stál 30 korun, stojí 80. Co dělá náš pan premiér a celá vláda? ČSSD, ANO a komunisti. Místo, aby udělali moratorium na ceny, tak to nechávají šroubovat, že za chvilku, nevím, budeme asi chodit si pro důchody z nůší. Jo? A toto je, tomu říkáte vy sociální politika, která dachmá ty lidi, kteří 2 měsíce, 3 měsíce nechodějí do práce a teď přijdou do krámu a tyhle ty ceny tam vidějí? Ježíši Kriste! No ale přece vy nesledujete to, co říká vedení SPD? Proti tomu oni přeci bojují. A bojují jako jediná strana v parlamentu. Tak jim to nevyčítejte. Naopak, jak bojují? Mají teď i s panem Foldinou mají 19 poslanců. Předkládají zákony, které pomáhají lidem, které pomáhají všem vrstvám obyčejných lidí, ale sněmovna, včetně hlasy pana Klause, mladšího a ty paní Zahradníkové, jim to vždycky zamítne. Vždycky to zamítne. A jinak, pane generále, vy jste říkal, že vám mohl zavolat. Já vám tady informaci, teď jsem to dostal, že vy jste dostal oficiální informaci o kandidatuře pana inženýra Ježka 9. února 2020. 9. února 2020 jste dostal oficiální informaci od SPD. Originál toho dokumentu? Cože? Nebo aspoň kopii? Tu kopii můžu klidně sehnat, pane generále, to není pro mě problém. Ten dokument, ten klidně seženu, to není problém. Navíc tuto informaci jsem dostal od lidí, kterým zatím věřím. Ale já vám to seženu a já vám to pošlu mailem, pane generále, na to se spolehněte. Protože děkuju. Kdyby to nebyla pravda, tak by mi to neřekli. 9. 2. pane generále. Takže jo. Není pravda, že se tam původně nemělo kandidovat. To bylo ještě opravdu v době, ale kdy... Tady nejde o to, jestli se mělo nebo nemělo. Tady jde o to, že pan Ježek je takovej borec a tak jeho výsost, že nemá zapotřebí se mnou komunikovat. A proč bych to měl mít já? A pan Pešek vás oslovil, abyste ho podpořil? Pešek mě oslovil ve chvíli, kdy jsem mu napsal na Facebook, že prostě mu držím palce a tak dále, jo. A takže v ten moment prostě jsme začali spolu komunikovat. Takže nebyl to pan Pešek, který vás oslovil. Samozřejmě, pane... Vy se mnou tady hrajete... No nehraju. Tady se mnou hrajete betla. Vy mě chcete v očích veřejnosti tak prostě bočernit. Ale to není pravda, já jenom... Už dál, jako celkem mě to začíná jako docela z vaší strany, protože vy jste zaměřen a vy jste si vzal do hlavy,
že mě dneska vymácháte do čista. Pane generále, mýlíte se. Já vás žádám, pane Kapal, abyste s tím přestal. Ale vy se, pane generále, mýlíte. Já jenom konstatuji fakta. Tady mluvíte o nějakých faktech. To jsou nezdanitelná fakta. Tak dále, pane generále, jenom pro vaši informaci. Ten dokument vám samozřejmě pošlu, protože teďka jsem dostal potvrzeno, že ho dostanu. A jinak mám tady informaci o tom, že od 9.2. pan Ježek s vámi nemluvil, ale mluvil s vaší asistentkou, protože se vám nedovolal. Třikrát celkem mluvil s vaší asistentkou. To je neuvěřitelný. To je prostě něco naprosto neuvěřitelného, co mi tady povídáte. Teď jsem dostal tuhle informaci ze strany SPD, prosím. A jinak, dobrý, pane Kapal, ať je po vašem. Ne, jsem hlum a darebák, který ale to, nevidí, pane generále, naopak. Já vás považuji za slušného člověka. Zlikvidovat, ne. Zdaří se vám to a... Zase z vás, taky dopadne všechno, no. Pane generále, mluví z vás emoce. Protože, pane Kapal, kdybyste byl na mém místě, tak by z vás emoce taky jenom pršely. Pane generále, kdybych já byl na vašem místě... Ale tlačíte do kouta a perete mi do hlavy to, co není pravda a to, co odmítám, naprosto odmítám, jo, a snažím se vám vysvětlit, že mě tyhle ty věci, o kterých jste mluvil, naprosto nezajímají. Mě zajímá člověk jako takovej. A já panu Peškovi věřím a doufám, že mě nepotrazí. Tak pane generále, vy jste řekl, kdybych byl na vašem místě, takže by ze mnou emoce mlátily. Kdybych byl já na vašem místě, tak já bych partaj nebo hnutí, které mě dostalo do Evropského parlamentu, nikdy nepodtrhl. Já ne. Nikdy jsem to za 71, víc jak 71 let svého života neudělal. Takže bych to neudělal ani v tomto případě. Opravdu, já bych to neudělal. Dobře, děkuju vám, pane Kapal, za výchovnou lekci. Budu si to pamatovat. Takže tak teď bychom mohli jít k příjemnějším věcem. Už máte informace, kdy se budou scházet poslanci přímo ve Štrasburku nebo Bruselu? Nebo to děláte pořád konferenčně po Skypeu? No, zatím pořád konferenčně. Pane generále, ještě jeden dotaz. Kolikrát vás SPD pozvalo za ten rok, abyste jim podal nějakou zprávu na vedení? Zvali vás vůbec? Schodil jste tam? No, domluvali jsme si termín, že bych se tam dostavil, ale za poslední dobu vlastně to byl ten koronavirus, že jo, já nevím, jestli jsem tam byl v únoru a od té doby jsem tam nebyl, protože, že jo, veškeré shromažďování lidské bylo zapovězeno. Ano. Takže jak to vypadá s Evropským parlamentem, když se teď rozvolňují ty situace? Teďka budou teda asi pravděpodobně, počítám, že budou letní prázdniny, takže už parlament asi svoláván nebude. Teď máme červen. Nebo... Já předpokládám, že teďka všechno do těch parlamentních prázdnin se bude odehrávat tím hlasováním na dálku a že plně ten parlament začne fungovat až od měsíc, od září. Tak mě by jenom zajímalo, když se to řeší teda korespondenčně, tak jestli se taky hlasuje korespondenčně o něčem. Ano, samozřejmě. Já jsem si přečetl, že jste hlasoval proti něčemu, co se vám tam nelíbilo, ale neviděl jsem tam proti čemu. Mohl byste nám to vysvětlit, proti čemu to bylo hlasování? Já teď tady ty, podívejte se, toho je tolik, já tady ty poznámky nemám. Vysvětlení jsem dával za květnový hlasování na svůj facebookový profil, kde si to každý může přečíst. A navíc moje hlasování je naprosto přístupné, takže kdokoliv má zájem, tak si to tam může odkliknout. Já bohužel momentálně jsem tak v takovým
rozpoložení, že kdybyste mě zabil, tak... Jasný, jasný. Pane generále, máme 4 minuty do konce první poloviny, potom si dáme přestávku, abyste se uklidnil, a potom dám nějakou písničku, potom přijdou na řadu dotazy posluchačů. Tak poslední taková otázka, která by mě velice zajímala a vůbec nesouvisí teď s politikou. Souvisí s tím, co říkáte na to, že se udělalo celosvětově z toho té pandémie koronaviru, že se udělal bič na lidi. Že oni nám zakázali to, co si nedovolili nikde předtím v rámci našeho zdraví. Zakázali nám shromažďovat se, zakázali nám v podstatě pohybovat se, cestovat, jezdit autem. Jak to na vás působí, pane generále? Řeknu to asi takhle. Že to někde takováhle myšlenka vznikla a že prostě se to zrealizovalo, aby se vidělo, jak na to lidi budou reagovat, kdyby náhodou v budoucnu se událo něco podobného. Pokud se uděje v budoucnu něco takového podobného, ano, tak to bude mít katastrofální následky. A nebude to jenom jakýsi koronavirus. Já jsem neustále, jak jsi si říkal, když jsem se na to koukal, proč ty lidi oblíkají do skafandru? Hmm. Jako vůbec mi nebylo jasný, jako co se to děje. Nikdo nebyl schopen prostě říct, že je to teda věc, která lidi ohrožuje na životě a že ve své podstatě, kdo to má nebo dostane, tak bude mít do konce života trvalý následky s tím, že bude mít poškozený plíce a já nevím, že děti z toho černají a já nevím, co všechno, ale tyhle ty informace naprosto chyběly. A jenom chaoticky se prostě vydávaly prohlášení a v podstatě nikdo nevěděl, co dál, jako co bude. No a když už jsme se dostali do toho, že vlastně se zavřelo všechno a teďka vlastně čemu to má sloužit? Jako pořád vás musí napadat otázka, k čemu to vlastně slouží. My teďka vlastně jsme nuceni Evropskou unii k tomu, aby jsme garantovali jakýsi procenta, když oni si budou půjčovat peníze. A že domnívám se, a normálně mě úplně berou křeče, jo, že s tím nás donutí, aby jsme konečně přijali euro. A že se s náma nikdo mazat nebude. Jo? Protože vy jste garantovali 1, já nevím kolik záruku, tak teďka, jo? A jestli to neuděláte, tak a tak dále a tak podobně. Víte, co mě zarazilo na celé ty záležitosti taky, že pan předseda vlády teďka vystupuje a vykládá o těch stovkách miliard a skloňuje tam ty biliony, které odtejkají z České republiky na dividendách. Ale řekněte mi, jak je tam už dlouho a neudělal proti tomu ani nic. Takže jako někomu to slouží. A tady obyčejní lidi, jak jsem mluvil už předtím, potraviny se zdražují, elektrika půjde určitě zase nahoru a tak dále a tak podobně. Takže ti, co na tom byli špatně, budou na tom ještě hůř, než byli. Ano. Ano, to je přesně ono. Oni využili ten koronavirus k tomu, aby rozjeli tu ekonomickou krizi a moc se jim to hodilo. A pane přesně Kapal, tak. Já jsem se domníval a myslel jsem si, že tím, že udělám takovýhle harakiri, jak to někteří nazývají, že se někdo chytne za čumák a že si řeknou, Ježíš Maria, teď opravdu nám jde tlustý do tenkýho. A měli bychom se spojit, měli bychom konečně ty animozity prostě od a žabomyší války a já nevím, tyhle ty hovadiny všechny prostě zahodit a postavit se tomu. Ale jestliže budeme furt každý zvlášť a budeme říkat, ty seš takovej, ty seš makovej, ty děláš to, ty tam máš takovejhle bordel, ty tam máš ještě větší bordel, tak
nikdy nedokážeme nic a tady nějaký minář nedoštudovaný, já nevím, co to je, jo, s náma tady bude cvičit, budou tady s náma cvičit piráti, budou tady s náma cvičit zelený, když se podívejte, kam to přivedli za tu dobu. A my, jako vlastenci, za kterého já se považuji, když jsem pro vás rádce, neudělali jsme raj nic proti tomu. A řekněte, že nemám pravdu. Udělali jsme toho málo, máte pravdu. Udělali jsme toho málo. Udělali jsme vůbec nic, pane kapitáne. Ale něco se udělalo, potom si o tom můžeme povědět. Pane generále, máme po 8 hodině, dáme si teď čas na uklidnění a na odpočinek a ve 4:15 se budu zase těšit na slyšenou, ano? Já vám děkuji, pane kapo. Máme po přestávce a já volám pana generála Hynka Blaška. Pane generále, slyšíme se? Halo, halo, pane generále, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsem zde. Tak, výborně, už vytíkáme. Tak, mám tady neskutečné množství otázek. SMS-kami. Tak já začnu tedy. První. Dobrý večer do studia. Co na to budete říkat? I všem posluchačům. Pan generál Blaško mě zklamal. Viděl jsem v něm perfektního kandidáta na prezidenta, ale teď už si nejsem moc jistý. Ale co takový pan doktor David? Velice mě překvapil, jak funguje v Evropském parlamentu. Děkuji za odpověď. Posluchač Michal z Moravy. Tak, co na to říkáte, pane generále? To jsou otázky od našich posluchačů, který nemůžu ovlivnit. Jasně, já to vím. Podívejte se, jestli jsem někoho zklamal nebo nesklamal, to je jeho osobní uvážení. A jestli pan doktor David pracuje víc, víte, já nechci a nebudu vytahovat žádnou špínu. A je to, kdyby lidi věděli, tak myslím si, že by to bylo taky o něčem jiným, ale já to prostě neudělám. Já žádnou špínu nikde tahat nebudu. Druhá věc je ta, že co se týče SPD, tak jak jste správně říkal, já považuji program za ten správný. Ano. A proto žádný dresy měnit nebudu. A znova podotýkám, že jsem se rozhodl pro osobnost, ne pro stranu, která mě neoslovuje. A jestliže jsem SPD, tak SPD program je prostě pro mě to správný, to, co jsem jako věřil, že když do té strany vstoupím, že to je to co od toho, jak si od té politiky očekávám. Takže říkám znova, jestli jsem ho zklamal, dobře, je to jeho prostě rozhodnutí a samozřejmě jak to tak vidím, že kdybych stál na hlavě a říkal nevím co, tak prostě jsem zrádce, zločinec a tak dále. Dobrý. Takže vemu další SMS-ku, kterou jsem dostal. A znova opakuju, jsou to dotazy lidí, takže to já jenom čtu pouze. Dobrý večer, pánové. Pane generále, já to zkusím ještě jednou s tím telefonem a uvidíme, jestli se to by to podaří. Slyšíte mě? Pozdravu pana Blažka. Teď už vás slyším, ano, už můžete hovořit. Jo, pozdravu pana Blažka, pana Kapala, vás hlavně pozdravuju. Jste dobře mluvil, pane Kapa. A já jinak nemám slov pro slzy, co jenom vůbec ani nevidím. Protože je mi to strašně líto, že člověk jenom zmáčknout slzu, no je to zklamání. Je nám to líto, víte, co jsme chtěli. Prezidenta, věřili jsme. A teďkom pro slzy nevidíme vůbec ani, člověk je nešťastný z toho, je nám to líto, je nám to velmi líto a člověk myslí, že se bude bojovat a bojujeme a SPD bojuje a bojujte dál a nenechte se nějak ovlivnit někým, nějakýma hezkýma řečma. No opravdu je mi to k pláči, tak zatím a dobrou noc. Dobrou noc, paní Janko. Naschle. Naschle. Tak tam otázka nebyla. Tak tady to dočtu jenom. Víte se, já tý paní můžu říct jednu jedinou věc. Jestli pro slzy nevidí, zase znova.
Ale druhá věc je ta, že prostě program SPD je pro mě ten rozhodující a znova opakuju, není nic jiného. Není opravdu nic jiného. To já slyším, opravdu to já slyším, že já si taky myslím. Tady píše Josef Pešek ze Šumavy. Dobrý večer, pánové, pane generále, volil jsem vás a i když dnes s vaším projevem nesouhlasím, nelituji toho a doufám, že se to časem nějak vytříbí, píše Josef Pešek ze Šumavy. A já a pane generále se k panu Josefu Peškovi připojuji, já taky se věřím tomu, že se to nějakým způsobem vytříbí tohleto. Já znova nemám, pane Kapal, z toho, jak se známe dřív, jak jsme spolu toto, já skutečně nemám jiného východiska, než znova říkat, program je pro mě program, který respektuji a tak dále, ale že jsem udělal tu věc, že jsem neopustil program. Já jsem jenom zvolil osobnost. Co víc? Dobře, tak vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Můžete hovořit? Ano, můžu, že pan generál hovoří. Zatím. Ne, neposlouchejte rádio, tam je zpoždění. Poslouchejte telefon. Dobře, tak můžu mluvit? Tedy? Ano, můžete mluvit. Já vás pozdravuju oba dva. Vím, že jste oba jako správní a rovní chlapi. A v podstatě já podporuju pana Blažka, protože to nemá úplně jednoduchý. A to, co říká, tak si myslím, že v podstatě je to těžký. Jako, že to má velice těžké. Jo? Takže odsoudit člověka, to je prostě lehce, ale to, co prožívá, to by z nás každej asi taky neustál. Tak máte nějaký dotaz? No, dotaz v podstatě nemám. Takže děkujeme. Jo, tak ano, naschledanou. Naschledanou. Tak pane generále, chcete okomentovat? No, znova, já ty paní děkuju, že mě podporuje a znova říkám, že nebylo mým cílem jako prostě jít proti lidem a proti SPD. Já prostě jsem zvolil to, co jsem zvolil. Jestli je to chyba nebo není chyba, ukáže budoucnost. Prostě rozhodneme se nějakým způsobem pro něco a prostě buď na tom svém rozhodnutí trvám a jak jsem se snažil ho prostě vyargumentovat a lidi to pochopí a ti, co to chtějí pochopit, tak to pochopí a ti, co to nechtějí pochopit, tak bohužel. Jako. Ale já znovu říkám, SPD nedehonestuji. Tím, že jsem zvolil tohoto kandidáta, to nemá s tím, že respektuju program a že je mi ten program SPD blízký, to s tím nemá vůbec nic společného. Tak já tady mám dotaz další. Jenom se to tady otevřu. Prosím vás ještě, vážení přátelé, budu brát jednu SMSku, jeden telefonát, protože toho je hodně, takže abych byl spravedlivý. Píše pan Marian K. ze Severní Moravy, je to dlouhá SMS, já to zkrátím, že u pana generála, byť mu lidsky rozumím, je to nešťastné. Trochu tím přispěl ke zmatkům, které v současnosti převažují v naší zemi i ve světě. Právě proto je třeba podporovat pana Okamuru a SPD, jinak to asi s námi špatně dopadne. Tak přeji hezčí večer, Marian K. ze Severní Moravy. Tak jestli se chcete vyjádřit, pane generále, k tomu? Já nechápu, k jakým zmatkům jsem přispěl. Já jsem tady přeci řekl, že jsem si taky myslel, že prostě tím, že se zvedne takováhle vlna, takže konečně si vlastenecké síly tady v té republice uvědomí,
že i když jich je tolik a mají, já nevím, kolik tisíc sympatizantů, členů a tak dále, že se konečně zvednou a začnou něco dělat. A že ten minář tady si s náma nebude mávat a že prostě nám tady nebudou diktovat různý green dealy. Tadyhle, když se podíváte na to, co se děje, já nevím, kolem Koněva, že jo, a tak dále a tak podobně. Prostě, že tomu zabráníme, ale jako aby se to svezlo jenom na to, že já jsem zrádce, bohužel, no, tak. Tak máme tady telefonát, tak je dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se, dobrý večer, tady u telefonu Karel, pan generálně jistě zná a chtěl bych panu generálovi vyjádřit podporu. Jistě bych se v jeho případě zachoval stejně. Ale tady na Facebooku běžou takové věci, jako že díky hnutí SPD zvítězil v eurovolbách a tyhle věci. Převážná část SPDáků volila pana generála, ale taky Strana národní svobody Jiří Janata. Někteří členové dělnické strany, většina členů dělnické strany sociální spravedlnosti, národní demokracie, nebylo to jenom o tom. Bylo to o tom, že se prostě semkli lidi. Asi tak. Dobře, děkujeme. Děkuju za pozornost. Na stranu. Tak pane generále, je to na vás teď? Tady jednoznačně vidíte to, co říkal tento pán, ten Karel, že opravdu, kdyby jsme se zvedli, tak dokážeme nemožný. Ale my se prostě nezvedneme. My jsme si našli oběť a my do ní budeme rvát a prát, ale nad tím, co se tady děje, se nezamyslíme. A nezamyslíme se ani nad tím, co asi pravděpodobně toho dotyčního k tomu vedlo. Protože jako říct mi, že jsem zrádce, dobře, ale to nic neřeší. To likviduje jenom jednoho jediného člověka, ale že se tamhle paktujou se sudeťákama a tak dále a tak podobně. Prostě tohleto mě zaráží. Jo? Že nejsme schopni slíst těch svých piedestalů a říct, pánové, takhle to prostě nejde. Je potřeba najít cestu a společnou řeč. A jestli to neuděláme, tak jsme tady pořád jenom tou třtinou větrem se klátící a tady si na nás budou dovolovat takovýhle hvězdy, jo? A říkat nám, co máme dělat, co nemáme dělat, mazat nám Facebook, vysvětlovat nám, co je pravda podle jejich názoru, že my pravdu nemáme, jo, a tak dále a tak podobně. To nemá cenu vůbec nějakým způsobem se takhle až rozvohňovat, ale já říkám, to pořád opakuju jedno a to samé. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Libuše z Ústí nad Labem. Můžu mluvit? Ano, můžete mluvit, jste ve vysílání, prosím. Pane Kapal, já vás velmi zdravím, vás i pana generála Blaška. A já bych se ho jenom chtěla zeptat, když tak pracuje v tom parlamentu, já vím, že je tam těžko něco prosadit, protože jsou tam balíky materiálu, který nemůžou prostudovat úplně, co jsem slyšela. Ale prosím vás, proč třeba myšlenku SPD tam neprosazuje, jako to dělal Farage? To znamená, že by se zviditelnil a tím určitě by ta videa ovlivnila i naše voliče. To je celý můj dotaz a jinak vás velmi zdravím. Děkuji vám. Děkujeme. Naschledanou. No, v únoru jsem si říkal, že čas nazrál. Nechal jsem si ušít tu vestu a říkal jsem si tak a půjdem do toho. Jenomže pak přišel tenhle ten korunový virus a veškerý věci, které jsme plánovali, které jsme si říkali, že, nebo respektive já s tím, že prostě uděláme, tak prostě k tomu nedošlo. Bylo nám objektivními příčinami zabráněno. Ale věřte tomu, že jako
budeme pokračovat. Měl jsem tam několik vystoupení a myslím si, že jim to nebylo zrovna dvakrát příjemný, to, co jsem jim říkal. Jenomže oni jsou splachovací, jim je to šumafuk, protože vykopali kordon sanitaire proti ID frakci. No, jo, psí hlas do nebe nejde, si asi myslí. Ale jako faráš, kdyby totiž problém je v tom, že ten faráš pracoval v jiném čase a podle mého názoru i v jiných podmínkách. Jo? Pokud by toto nastalo tady u nás, tak pak samozřejmě, ale pak samozřejmě se dá něco dělat, ale abych tam stál, jo, a vlastně neměl za sebou nikoho a ještě si tam ty moji kolegové poslanci z České republiky ťukali na čelo. Tak to teda jako... Můžu vám říct, že jeden kolega, když jsem tam na ID frakci řekl, že teda už je toho dost s těma vlaječkama a že jsem pojal takový úmysl, že si nechám ušít tu vestu, kde jsem v ní vyfocenej, tak mi bylo řečeno, že to je primitivní, takožka blbé, jo, chodit s přilepenou vlajkou na prdeli. Promiňte, že to takhle říkám. Jo, ale tento dotyčný kolega mě něco takového vystoupil po mně a začal tam předestírat takovýhle věci. Takže, bohužel. Pane generále, ale ty ostatní, co tam jsou, tak to jsou většinou vlastizrádci. Tam jsou jediní dva poslanci, kteří prosazují to, co prosazuje SPD, a ti ostatní, tak to jsou přece lidi, kteří kopou úplně za jiný tým, kteří kopou proti nám, za Evropskou unii, tak já bych si osobně z těchto lidí vůbec nic nedělal a naopak, čím víc by mi nadávali, tím bych to víc považoval za čest. Já jsem vůbec neměl na mysli, promiňte, že vám skáču do řeči, jo? A tím střílím do vlastních řád. Jako. A víc to nebudu rozvádět. Tak mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Můžete takže, hovořit. Pane Kapal, já teda jsem se moc rozmýšlel, jestli mám zavolat, protože pan Blažko, opravdu mně připadá pan generál jako velice slušný člověk. A ten člověk, který ho podpořil, je možná taky jako člověk slušný, ale toto se přece nedělá, aby člověk v takové vysoké pozici za jednu stranu volil do Senátu někoho z jiné strany. To se prostě nedělá, i když to může být kamarád. A kdyby pan Blažko ještě prostě férově řekl, no tak je to můj kamarád, obrátil se na mě, no tak jsem ho podpořil, chci mu to dopřát v tom Senátu, není to špatný job, že jsou tam slušný prachy, tak jo, ale ještě říkat takové různé věci o SPD, kdyby jsme věděli, jak to tam vypadá a podobně. Uvidíte, jak se toho chytno, sluníčkáři a kavárna a tady ty výroky, jak budou všude běhat. Jo, co řekl pan generál o SPD, to přece nebylo nutné, jo, takže to prostě se mě opravdu, teda mě to hodně mrzí, to teda jsem byla úplně překvapená, prostě opravdu, i když, jak říkám, myslím si, že je pan Blažko slušný člověk, ale tohle prostě musí být nějaká, je to politika, když jsou za jednu stranu, tak kopu za tu stranu, ne, a ne za někoho jiného. No, tak to já to prostě nechápu. A to, co před chvílí říkal, jak to tady vypadá, jak se máme všichni spojit a jak se s tím musí konečně něco dělat, sudeťáci a podobně, tak tím, že zvolí do Senátu toho z téhle strany jiné, tak tím se to nějak pohne nebo tím se něco udělá. Naopak by se to mělo dostat co nejvíc lidí třeba z SPD a kdyby se tam dostala ještě dělnická strana a takových těch vlasteneckých, jo? A ne Trikolora. No, tak jo, děkuju. Mějte se pěkně, nashranou. Nashranou. Pane generále, prosím. Tak já jsem férově, když mám odpovědět té paní, tak jsem férově přeci prohlásil o tom Peškovi, to, co jsem o něm prohlásil, to, co jste tady
vy, když minulou hodinu prostě jako přečet. Jo, takže já jsem férově všem řekl. A znova opakuju, mě to, že ten člověk je z jiné partaje, to, že je z jiné partaje, mě nezajímá. Mě momentálně zajímá, jaký je to člověk, kdo to je, jestli ho znám a jestli v něj můžu mít důvěru. Tak, jak se rozhodujete, když držíte v ruce volební lístky, jo? Tak jsem se rozhodoval zrovna já. Takže jako znova říkám, nepodsouvejte mi nějaký prostě jednání, který není v kontextu s mým přesvědčením a s mými skutky předcházejícími. Další SMSka, protože jedna SMSka, jeden telefonát. Zdravím do studia. Pane generále, křivdíte panu Kapalovi, když vám správně vyčítá, že jste podpořil člověka za Trikolóru. Vždyť ta osoba se musí stotožnit s jejich programem a ten je odlišný od SPD. Vy přece musíte být loajální k SPD. Nehraje roli to, že je to férový člověk, protože bude prosazovat program Trikolóry. Věřím, že až vyšují emoce, takže to je nedorozumění a pochopíte námitky pana Kapala. Jinak s vašimi názory souhlasím a také, pane generále, obdivuji vaši statečnost. A nyní otázka. Jak vidíte budoucnost Evropské unie a co vaše Vesta? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. No, co moje Vesta? Moje Vesta visí na věšáku, připravená k použití. Jakmile se objevím v Bruselu nebo ve Štrasburgu, tak ji budu mít na sobě. Jak vidím já budoucnost Evropské unie, já osobně tu budoucnost nevidím žádnou. Protože momentálně Evropská unie, rozlišujeme státy Evropské unie a ty takzvané řídící prvky. A ty řídící prvky se momentálně tak zprofanovaly a takovým způsobem prostě zasáhly do běhu věcí, že si myslím, že nejenom tady u nás jsou lidi na ty instituce naštvaní, ale že prostě toto je obecný jev asi ve všech členských zemích. Nevím, možná je to jenom těch zemích V4 a těch, který měli co dočinění tady s těma 40 lety vládnutí té správné strany, jo? Protože ty západní země mě připadají, jak když si přečtete historické prameny o zániku starého Říma. Tak teď je mu telefonát zase. Stižte si prosím rádio a můžete hovořit. Dobrý večer, to jsem opět já, Karel. Chtěl bych reagovat na předchozí paní na telefonický dotaz, nebo to vlastně bylo, ale jistě já, pan generál, volil osobnost, nevolil stranu, jistě. Ta strana Trikolóra se v mnoha věcech rozchází, aby si v životě nepodpořil v otázce referenda, že by chtěli zrušit přímou volbu prezidenta a tyhle věci, ale je to jejich parketa, třeba mají dobrý vypracované školství. Třeba paní Marie Zahradníková, já si s ní dopisuju, ona mě neinformuje, já ji neinformuju, ale asi tak. Dobře, děkujeme. Naschledanou. Děkuji vám, naschledanou. Tak tam nebyl dotaz. Pane Kapal, jestli ještě můžu, vidíte, že když se na to podíváte, tak ty průniky tady jsou. A jestliže budeme navzájem na sebe sočit, budeme si navzájem nadávat a nebudeme mít vůli sednout si za jednací stůl a probrat veškeré možnosti, tak už jsem taky o tom hovořil, a říct si, tady dejme tomu potlačíme my, tady potlačíte vy, jo, a na něčem se prostě domluvit. Ale jestliže celá ta záležitost opravdu se zvrhne jenom do toho,
že je bičován prostě tady někdo, ale ta podstata toho, že prostě není, tak bohužel. Tak já teda vemu tady další SMSku. Já bych řekl jenom jednu věc, pane generále. Znova opakuji. Přečtěte si, pořádně si prostudujte program Trikolory a srovnejte ho s programem SPD. Ten průnik tam je v jednom jediném bodu a to je v kritice současné vládní koalice. To je jeden jediný průnikový bod. Jinak se tam liší téměř ve všem, s podstatném, to je v o něch 15 nejdůležitějších bodech a neliší se ještě ve školství, ale jinak se liší úplně ve všem. A jak se můžete posadit k jednacímu stolu, to jsme viděli s panem Václavem Klausem mladším a Tomiem Okamurou, když byli ve společném televizním pořadu, kde zatímco Tomio Okamura mluvil v podstatě politicky a normálně, pan Václav Klaus Tomia jenom napadal. Jak si chcete sednout na jednací stůl s člověkem, který vás neustále napadá? To nejde přeci. Víte, co by z toho vzniklo? Se, kočko, pane, pes. Ano, pardon. Pane Kapal, ale já bych řekl, že to je vzájemný. A kdyby skutečně ten Václav Klaus junior jak si ustoupil z některých svých, dejme tomu, prohlášení a možná i řekl, dobře, co jsme si, to jsme si, pojďme do toho. A oslovil třeba pana Okamuru, tak bych byl zvědavý, jaká by byla ta reakce. A do tohohle to já jsem se pokusil prostě šlápnout. Nepovedlo se, jsem zrádce, dobře, beru. Tak já vám řeknu, nic dělá, nic se zkazí. Já vám řeknu konkrétní případ. SPD chtělo svolat mimořádnou schůzi sněmovny na otázku naší mise v Afghánistánu. Protože to bylo v době, kdy se tam rozhodovalo o posílení o 150 lidí. Na mimořádnou schůzi je potřeba 41 poslanců. SP ďáků tehdy měli podpisů 39 a potřebovali dva podpisy. Jeden z těch lidí, které oslovilo SPD s prosbou, aby se podepsal pod tuto žádost na svolání mimořádné schůze s tímto jedním bodem, byl i Václav Klaus mladší. Podotýkám, že týden předtím napsal na Mladé frontě nebo na iDNESu článek, kde velice, ale velice odsuzoval naši účast vojáků v Afghánistánu, že tam bojují za cizí zájmy a tak dále. Ten článek já bych podepsal 10krát, tak jak byl napsán panem Václavem Klausem mladším. V době, když měl podepsat tuto žádost, tak to odmítl a nepodepsal. Ta schůze se tehdy i jeho nepodpisem nekonala. Tak jak můžete věřit tomu člověku, který něco jiného píše a něco jiného koná? A to jsou fakta, prosím pěkně. Pane Kapal, znova opakuju. Já jsem se rozhodl pro osobnost, ne pro Trikolóru. Ale to je... Do této strany vstupovat nebudu, nehodlám. A nechci respektovat její program. Já respektuji program SPD, který je mi blízký. A prostě, ať si každý myslí, co chce. Já znova opakuju, podporuji osobnost, ne Trikolóru. Takže nepodsouvejte mi pořád nějakýho Klause a další tyhle ty věci. Prostě tohle to já neberu. Tak já osobně ne. A já jsem byl vždycky rovnej a jako rovnej doufám i umřu, jo. Já jsem za to nedostal slíbeno, protože ho budu podporovat. Víte, že nedostanu žádnou funkci v nějaký dozorčí radě nebo nějaké jiné další prebendy. Já jsem to udělal čistě jako člověk, člověku. Dost. Tak máme tady další telefonát. Teď můžete hovořit. Dobrý večer.
Tak já jsem chtěl nejdřív panu generálovi vlastně ze zkušenosti z Tejce, který si prošel druhou světovou válku tím stylem, že vlastně padnul, tady když se nemohlo bojovat, tak utek na polskou stranu, bohužel, že nebo bohudík padnul do ruského zajetí, ale tam ho nechali utéct, protože vlastně Stalin jim nechtěl dát zbraně, ale prostě trefili na slušného dozorce, který nejspíš tohle s životem, ukázal jim, kde je Tobruk, kde jsou Angličani, utek do Tobruku, tam se připojil k Angličanům, když se stahoval, tak vlastně... Prosím vás, já se omlouvám, ale nemáme moc času na dlouhé vyprávění. Já bych potřeboval otázku. Tak vlastně tam se Angličanama stáhnu. Já bych poprosil otázku, protože těch otázek je strašně moc, tak nechceme slyšet. Já bych to tady naopak zastat se pan Náka, paláce, díky tomu, co mi říkal stejda, není všechno. Já se musím omluvit, že jsem pána vypnul, ale my tady nejsme na to a nemáme na to čas, abychom tady poslouchali příběhy z Tobruku. Nezlobte se na mě. Těch otázek je moc a já mám jednu velkou snahu, abychom jich probrali co nejvíc. Takže jdu na další otázku SMS-kou. Dobrý večer. Po vyslechnutí první části vašeho pořadu lze říci, že jde vyloženě o uraženou ješitnost pana generála, když jej na kolenou neprosil Okamura o podporu jejich kandidáta. Podpora Klausovců je naprosto nepřijatelná a je mi hrozně líto, že takový vlastenec a čestný člověk se snížil z jakýchkoliv důvodů k takovému rozhodnutí. V každém případě si pana generála vážím a snad časem i prohlédne, píše Pavel z Turnova. Já nevím, nad co bych na to řekl, jako jo. Já jsem nemluvil o Kamurovi, já jsem mluvil o tom člověku, jenž chtěl po mně podporu. A protože to se mnou neprobral, protože mi nezavolal, žádná uražená ješitnost tom není. Nehledejte, já nevím, proč furt někdo v tom musí hledat něco, co tam není, ani nikdy nebylo. Já nejsem uražený. Protože kdybych byl uražený, tak to, co tady se mnou takhle různě cvičili, jo, a dělají, že neexistuju, tak už ta uražená ješitnost vybublala dávno s tím, že jsem řekl, tak pánové, já s váma končím. Ale nic takového jsem neudělal, takže žádnou uraženou ješitnost mi nepodsouvejte. Pro boha, prosím. Já jenom čtu dotazy. Ano, já odpovídám tak. Na to, co ten pán tam... Halo, jako... slyšíme se? Tak, slyšíme se, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, pane Kapala. A zdravím pana generála Blažka. Vidím, že to je tam pěkně planirovat za to, že tam podporil nějakou kandidata na trikolóru, ale bohužel jako stalo se, ale já ho za to neodsuzujem. A já bych mal teda na otázku. Jak je v tom europarlamentu? Spolupracuje tam se slovenskými poslancami z druhé strany Slovensko? Dobře. Myslíte s poslanci Mariana Kotleby? Ano, myslím s poslanci Mariana Kotlebu. Ano, a ještě jednu věc. Aby mohl tam tvrdě napadnout tu Jourovou. Nebo jak ona jméno Jourová. Ano, Jourová. To je katastrofa ta baba. To je na pověšení. Takže otázka jasně položená, děkujem, pan generál se vám vyjádří, jistě určitě. Dobře, děkujem. Naschledanou. Já jsem se seznámil s panem doktorem, ježiš, jak on se jmenuje, Krista Pána, teď už jsem tak z toho, že mi to vypadlo, já si možná vzpomenu, který byl ne jako člen, ale jako, jak se to říká, že není členem, ale jo, kandidoval za stranu toho Mariana Kotleby a my spolu udržujeme blízké kontakty, ač není teda členem. Naše názory jsou velice, velice blízké a myslím si, že v současné době, protože on přešel i do toho výboru IMCO, kde jsem já, tak pan doktor Radačovský, bývalý soudce, tak jsme měli našlápnuto na celkem
opravdu slušnou spolupráci, která by právě vyústila v to, co jste tady, pane Kapal, říkal na začátku, že s tou dvojí kvalitou potravin, protože on je přeci jenom právník a můžeme spoustu těch věcí upravit tak, aby prostě to sedělo tak, jak to sedět má. Takže s tímto panem doktorem prostě spolupracujeme, naše názory prostě se setkávají a já doufám, že až se tam vrátím, až zase bude probíhat celý ten proces, tak jak to bylo ze začátku, takže najdeme určitě cestu k tomu, jak vám to ozřejmit. Ale já, tak jak pan doktor Radačovský ohledně zbraní a tak dále a některých těch záležitostí s tím olovem, tak jsme spolupracovali, on moje názory zveřejnil ve slovenském tisku a tak dále, takže jako tím potvrzuji to, že spolupracuji. Dobře, mám tady další připomínku. On to není dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Chtěl bych se zastat pana generála ohledně jeho podpory pana Peška. Kdybychom jej v tomto ohledu kritizovali, museli bychom stejně tak kritizovat SPD za to, že přijali pana Foldinu z ČSSD anebo Petra Tombíka z TOP 09. Oba pánové mají sice správné názory, ale byli ve špatných stranách. Pan generál se navíc vymezil proti programu Trikolory. Pro mě žádným zrádcem není Michal z Havlíčkova Brodu. Tak vy, pane generále, máte i podporovatele. Tady slyšíte, že tady vám lidi jenom nenadávají. To je od nich hezké a děkuji jim. Samozřejmě, že všechno se vyvíjí a uvidíme, co nám přinese budoucnost. Jestli jsem měl pravdu já, anebo moji kritici. Tady další dotaz. Dobrý večer, Milan Stěrlicka. Pane Blaško, prosím vás, podpořte SPD kandidáta do Senátu a zkuste potlačit tu osobnost. Také jsem sloužil vlasti a přísahal jsem v Litoměřicích. Zkuste to přehodnotit. Pořád na vás myslíme, píše Milan Stěrlicka. No, zase, víte, to je všechno, že jo, přehodnotit. Tak teďka byl, teď, když najednou začnu couvat, jo, a hele, oni na něj zarůpali a on se potentoval, jo, a podívejte se, jestli už jsem jednou něco takového udělal, tak už prostě z principu nemůžu od toho couvnout. Tak máme tady další telefonát. Stište si prosím rádio a můžete hovořit. Dobrý den, já vás zdravím, pane Kapale. Zdravím pana generála, měl bych jeden dotaz. Já bych se chtěl zeptat, pan generál sám přiznal, že olajkoval nějaký příspěvek pana Peška a že na základě toho ho pan Pešek pak bude kontaktoval a prosil o podporu. Takže prvotní podnět nevyšel od pana Peška, ale od pana generála, když mu lajkoval příspěvek, kdy oznámil svoji kandidaturu. To je jedna věc. A druhá věc je, jestli považuje za nutné, aby žádal svého spolustraníka o podporu ve volbách. Já to považuji za zcela přirozené a normální a nechápu, že by se každý kandidát, který bude kandidovat do Senátu, měl obracet třeba na 200 poslanců nebo na 81 senátorů s tím, aby ho podpořili, když jsou z jedné strany. To je jedna věc. A druhá věc je, chtěl bych se zeptat, nebo nechápu jednu věc, co říkal pan generál, kdy tvrdil, že pan Farage pracoval v jiné situaci. Já si myslím, že situace, v které pracuje pan Blaško, je podstatně lepší, než byla za doby pana Farage, který byl všem prosmý. Pan Farage tam byl exot, který zkrátka vystupoval a bubnoval do Europarlamentu. Přiznat nebo tvrdit, že je to zbytečný, že vlastně vás nikdo neposlouchá, tak to je pro mě teda veliký zklamání. To teda musím přiznat, protože frakce Identity je nebývale silná a nikdy euroskeptici Europarlamentu takhle silní nebyli. A toto prohlášení, který pan generál jako učinil, to teda opravdu je pro mě veliký zklamání. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Já jsem žádný prohlášení neučinil, to za prvé. Za druhý, já jsem, ta naše frakce, je tam přes 700 poslanců
a nás je 74, možná teďka 6. Jo? Takže oni, když si vzpomenou, tak nás roznesou na kopitech, protože oni táhnou všichni za jeden pro vás. Když od toho odpočítám tu frakci, kde je Vondra Zahradil, jo, tak dejme tomu, je to o nějakých pár lidí víc. Když jsme volili Zahradila jako do funkce předsedy parlamentu, tak dostal od nás a od svých 162 hlasů. Ale furt je tam čtyřikrát víc poslanců, kteří prostě tyhle ty věci jaksi nerespektujou. A o poraženectví jsem vůbec nemluvil. A že bych přijal myšlenku poraženectví, o tom jsem přeci taky nemluvil. Takže nevím, co mi to tady podsouváte. Tak další telefonát teď vezmu a bude možná poslední, protože už nám čas pokročil. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer. Tomáš od Litoměřic. Já bych jen chtěl říct, že chápu v podstatě obě strany a myslím si, že je to tak nějak úplně jedno. Prostě stalo se a na důvěryhodnosti pana Blažka to si myslím nějak nestrácí, takže to je všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji. Naschranou. Naschranou. Tak, pane generále, další podporovatel. Děkuji. Tady jedna otázka ještě. Zdravím, já to nemohu poslouchat, když pan generál podporuje osobnost a ne trikolóru. Vždyť ten jeho favorit bude přece hájit volební program trikolóry. To pan generál nepochopí, ptá se Hana z jižních Čech. Ještě jednou, on opravdu musí hájit tu trikolóru, ten pan Pešek. Musí? Ano, že to mají takhle stajnicky nastaveno. A co mu udělají, když to nemusí? Jestli se tam dostane, co mu udělají, když to nemusí? Když to nebude dělat, co mu udělají? Neudělají vůbec nic, protože pokud se tam dostane, tak jeho tam dostali voliči a pokud on sám se nerozhodne, že s tím mandátem praští, tak ho odsaď nikdo nedostane. Jako vy si furt neuvědomujete, jakože někdo někomu někde něco diktuje, to je samostatný člověk. On prostě, když se rozhodne, že některé věci respektovat nebude, tak je prostě respektovat nebude. A nikdo s ním nehne. Vždyť je to přeci nad slunce jasné. Pane generále, pokud tam pan Pešek bude zvolen, tak nám sám ukáže, jestli bude a nebude bude poslouchat. Ukáže to čas, pokud tam bude zvolen, protože já nevím, kdo tam bude zvolen, to nevíme nikdo, to záleží na voličích. To samozřejmě nevíme nikdo. Přesně tak. Ale já, pane Kapal, odsuzovat lidi je, a jejich činy je velice snadné, jak jsem se přesvědčil. Ale říkám si, jestli mě ten pan Pešek hodil poleno pod nohy, tak věřte tomu, že budu první, který proti němu půjde. A jestli takovýmhle způsobem by mě měl, takzvaně se říká, hodit to na hlavu, tak si pište, že teda jako si to spolu srovnáme. Jo? Protože, jak se říká, řeči se vedou a voda teče, ale v tomto případě to tak nebude. Takže je to, pane generále, poslední slovo, protože máme 21. hodinu. Já ještě tady vemu jednu poslední SMSku a to je z USA, kde vám píše Alča. Dobrý den, po dlouhé době stíhám přímý přenos a chci jen pozdravit a každopádně podpořit pana generála Blažka. Tak, pane generále, máte podporu i v USA. To je přeci nádhera. Tak. To je úplně něco. To je něco, co mě... Kdybyste tu SMSku přečet jako první, tak nevím, ale teď, že jste ji přečet jako poslední, tak si říkám, no, snad. Jo, takže já skutečně omlouvat se nebudu, jestli někdo mě považuje za zrádce, nechť, má na to plné právo, ale znovu říkám, program SPD je pro mě ten, který je nejlepší, který budu prosazovat při své činnosti v parlamentu evropském a říkám znova, že pokud by
to mělo mít pro mě nějaké důsledky ze strany vedení SPD, prosím, já to přijmu a jestli se tak rozhodnou, je to jejich věc. Takže já všem děkuju za to, že vydrželi takovou dobu mě poslouchat, že mě i vynadali, i mě podpořili. Prostě děkuju, aspoň je vidět, že máte zájem o to, co se děje. Tak, ano. Pane generále, já vám děkuji za váš čas, že jste si na nás udělal ten čas a přeju vám, aby se vám v tom Evropském parlamentu dařilo prosadit, aspoň abyste byli slyšet, ti, kteří nesouhlasíte s tím fašizujícím se spolkem. A já věřím, že se to časem všechno vyšumí, že se teda ten problém nějakým způsobem vyřeší a budoucnost ukáže, kdo měl pravdu. Takže přeju vám, ať se vám to tam daří a teď už vám přeji jenom dobrou noc. Děkuji nápodobně vám i posluchačům. Vážení přátelé, tak to byl dnešní povídání s panem generálem Hynkem Blažkem a já si teďka dopustit písničku, která to vyjadřuje. Protože, jak říká Jarek Donavica, dokud se zpívá, ještě se neumřelo, tak si taky zaspívejme někdy občas, abychom ještě neumřeli.